Ahoj tanky, dostáváme se na další mapu. A to je Murovanka. Ta byla předělaná před poměrně dost dlouhou dobou. Byla známá tady tímhletím lesíkem, kde nebyly tady ty koridory a podobně. Bylo to plný stromů. Hrálo se tady hodně na kamo a na snipe a na dohled. A byl to ráj lehkých tanků, středních tanků, které měly dobrou kamufláž. A teď to bylo změněné. Pořád ten les je jedna z nejdůležitějších částí té mapy. Když se na tu mapu podíváme takhle ze zhora, vidíte, že se dá rozdělit na několik částí. Je to teda ten les, prostřední vesnička, která je často podceňovaná, a pak koridor na jedničkový dvojkový léně, kde jsou dva takové kopečky proti sobě, vesnička, a za nima jsou takový lesnatý, zatravněný plochy, kde se často kempí. A je tady takový solidní crossfire, že jo, odsaď a odsaď na to, cokoliv se tady snaží pushovat. Takže tady, tato část mapy není úplně vhodná na nějaký tlačení hned od začátku, protože tam často, velmi často přijdete o spoustu HPček. Většinou Artiny kempí tadyhle za těma, tady v těchto těch pozicích. Takže tady to je primárním, dá se říct, takovým cílem Artin. Plus, jak jsem říkal, TDčka tady, často skempí se i tadyhle na těch růžkách. Takže pushovat tudy je docela vohubu. Proto si myslím, že klíčem tady k té mapě je ten les, který spolu se čtvrtou zónou, řekněme, která jsou tady, tahle ta Ačková lajna a ta Káčková, kde jsou křoví a možnosti nějakého spotování, tvoří v podstatě základ této mapy, kde obsazením toho lesa, tím pádem i vesničky, protože když máte les, tak máte možnost postupovat tou vesničkou bez toho, aniž vás stříleli nějaké bez potu, se dá v podstatě získat jakoby tady ten kus mapy, když ho takhle ohraničím. A tím pádem máte nepřítele tady v těch koridorech za tím kopcem, dá se říct, zamknutýho. Máte vlastně přehled nad oběma těma vlajkama, kepama, a v podstatě máte z 90% vyhráno. Co se týká toho lesa, jak začít? Určitě nějaký lehký tank, případně pokud nejsou lehký tanky, nějaký metko. Jet tady na tu prostřední ridgeline, kde se dá ať už pasivně tady přes to křoví scoutit přejezd tanků do toho lesa, funguje to i z druhé strany. Případně nějakým aktivním ježděním tady dělat úplně to samý. Tadyhle z těch růžků toho lesa se dá krásně střílet právě na ty přejezdy, ať už tady odsaď, tady je nějaký křovíčko. A dá se tam střílet na ten přejezd, stejně to funguje z druhé strany, případně se dá využít i tamhle ty baráky jako nějaký pevný krytí, trošku si pověct zpoza těch baráků a dá se střílet v podstatě na ty přejezdy. Stejně tak tyhle dvě pozice jsou důležitý, protože krejou v podstatě výjezdy tady po těch kopečkách. To je taková velká chyba, co hráči často dělají. Tady přes ty kopečky se moc neukazovat, protože na vás můžou střílet všechny zakempené tanky, které stojí vzadu, tadyhle. A o ten les je vhodný bojovat tady o to téčko, tady tou spodní stranou. Jsou tady dva baráčky, které se dají využít. Můžete si sem zajet s těm baráčkům, otáčet ty tanky, které se tady snaží bojovat o to téčko. Často tady tohle je taková exponovaná pozice. Nemůžou sem zase tak dobře střílet ty TDčka právě, protože tady v podstatě spotnete, nebo tady z toho spotku. Stejně tak tamhle v podstatě se sem blbě střílí, protože tady vidíte, že to je takový jakoby snížený, že jo. Takže tady je takový hlavní bojiště o ten les. Tady zase velká chyba, pokud vyhrajete ten les nějakou větší převahou, tak je chyba pushovat do těch zadních částí, protože se dobře brání, a pokud tam bude dostatek TDč, nebo tady bude ještě nějaký tank, tak třeba u těch baráčků, nebo tadyhle je takovej ridgeline zase, tak ty TDčka, které budou kempit tadyhle vzadu, případně i tadyhle, tak vás velmi snadno rozstřílí. Ve chvíli, kdy máte střed toho lesa, tak je o mnoho ideálnější dostávat se tady tou podceňovanou vesničkou na střed té mapy, získávat další úhly v podstatě útoku, postupu a nasvěcování. Že pokud máte ten les, můžete v pohodě se dostávat tadyhle do té vesničky, tadyhle k tomu kostelu a podobně. A vidíte, že tady z těch míst už se dá dobře zase střílet zase na ty nakempený, třeba nasvícený tanky, který se snaží tadyhle bránit ty výjezdy z toho lesa, ať už tady zase nebo tady, funguje to stejně, už ta mapa je symetrická.
Stejně tak tady odsaď, zase tady jsou křovíčka, který se dají využít, se dá krásně střílet na ten střed, pokud se bojuje o tu jedničkou, dvojkovou lineu, tady ten střed je proto dost rozhodující, tady jsou často tanky nepřátelský a dá se tam, dá se odsaď pěkně to právě pokrývat. No, takže v podstatě touhle spoluprácí se dokážete dopracovat k tomu ideálnímu stavu, kdy vy máte vlastně tady celou tuhle tu část té mapy a nepříteli necháváte pouze tu jedničkovou, dvojkovou lineu tady vlastně těma kopečkama. Stejně tak se tomu dá předejít tak, zase to je hodně na scoutech nebo metkách, dá se využívat tady těch křoví tadyhle nahoře a dole, řekněme v té čtvrté části té mapy, a spotovat nepřítele, který postupuje, stejně tak tady z těch míst a tady z těch míst se dá nastřelovat toho nepřítele, který postupuje tou vesničkou tady pod tyhle ty kopce. Je to hodně, tato mapa je dá se říct hodně taktická, hodně záleží tady na tom sledovat tu mapu a vědět, co je v tu chvíli důležitý udělat. Jo. Stejně tak pokud vám padne, ať už teda ta jedničková, dvojková linea nebo ten les, tak tady tohle to jsou klíčové pozice, ze kterých se dá v podstatě zastavit a spotit postup toho protivníka a zase naopak na tom protivníkovi je, aby využil tady ty vesničky, dostal se tadyhle pod vás, pod ty kopce, tím teda nasvěcoval, že jo, ty tanky, který se snaží být na těch kopcích a snipit. A tady odsaď z těch míst, zase z těch pod těma ruškama se dá třeba střílet tadyhle do těch křoví, pokud tam nasvítíte nějaký metko, nějakýho scouta, jsou tam zase nějaký ridgeliney, horizonty, kde se sice třeba může zakempit nějaký metko s dobrým hulldownem a podobně, ale tady odsaď jste schopný v podstatě ho vystřílet. Jo, takže jak jsem ještě jednou zdůraznil, ideálním stavem je mít v podstatě celý tady tenhle ten kus té mapy s tím lesem a s tou vesnicí a pak už máte v podstatě z poloviny vyhráno. Tak, mluvil jsem o lehkých tankách, středních tankách, kde by ten les a ta vesnička měly být i hlavním teritoriem. Do toho lesa nejsou špatný i tanky, které mají slušný hulldown, jak jsem říkal, E5, IS7, zásobníky, PDBčka, to je 57. Podobně TDčka měkká můžou být tadyhle v těle těch pozicích a pomáhat tomu lesu nastřelovat, pokud by tam chtělo něco objíždět, výjíždělo na ty kopečky a podobně. Tvrdý TDčka zase ideální tady do toho, do té jedničkový, dvojkový lény, do toho koridoru. Heaviny, které jsou velký, pomalý, asi je lepší jezd do toho koridoru a tadyhle v těch růžkách, tady to je dobře vidět, vidíte tadyhle ten růžek. A tady je ten druhý, případně tady do toho středu, ale říkám, ten střed už si můžete dovolit spíš, pokud víte, že máte převahu v tom lese a že nepřítel teda není v té vesnici, by vás mohl beztrestně střílet, ale tady se dá zakempit v podstatě jenom ten koridor, tady tímhletím s nějakou podporou zase tanků, který budou snipit za váma, buď tamhle nebo tadyhle. A jenom tady tohleto držet, počkat, až se vyhraje ten zbytek té mapy. Tady na té koridorové části se velmi těžko pušuje stylem chci to tady vyhrát za každou cenu, protože se tady velmi dá snadno udělat crossfire. Že? Tamhle z těch pozic od té věže, tamhle ze zadu, plus když bude něco tady držet v podstatě tenhle růžek, tak je velmi těžký to tady nějak jako solidně vyhrát bez toho, aniž byste přišli o hodně tanků, hodně hápeček. Takže tohleto je spíš taková část mapy, kde se hraje defenzivně a je žádoucí bojovat o ten zbytek, to znamená o ten les a tu vesničku. Tak, Artiny klasicky kempí tadyhle v těch místech, že jo. Případně pokud víte, že vyhráváte les, nebo že tam jede hromada tanků, určitě není špatný dojet si i tady do těch částí, abyste získávali třeba i víc úhlů, když je víc Artin, na co se dá střílet. Určitě sledovat zase minimapu s Artinem a přesouvat se podle toho, co váš tým vyhrává. Je úplně nesmysl sedět na jednom místě, že jo, a potom brečet, že špatný tým a podobně, když si prostě nejste schopni ani přejet. Tak, to by bylo asi tak v podstatě, dá se říct, duch tady týhletý mapy, co je třeba tady dělat. Určitě sledujte v podstatě ten vývoj té situace a, jak jsem říkal, nepodceňujte tady tyhle ty pozice u těch hran, kdy v podstatě nepřítel, pokud je hloupej a vyjede vám z toho lesa hromadou tanků a bude pušovat prostě tadyhle, že jo, tak tady z těch míst se krásně dá nastřílet, pokud tady budete mít nějakýho spotera. Takže nezapomenout se vracet tankama, který jsou k tomu vhodný, s lightkama, s metkama, stejně tak to funguje z té horní strany, snažit se vyhrát v podstatě tady tuhletu stranu a doprava s tím lesem, kdy máte pod kontrolou oba kepy, nehrozí vám, že by vás nepřítel kepnul, nebo se můžete dokonce pokusit i o kep vy, pokud máte tady tuhletu stranu.
Každopádně toto není úplně kempovací mapa, doporučuji to spíš jen takový výhružný prostředek nepříteli, kde je třeba ho nějak rozpohybovat a podobně. Je nesmysl samozřejmě vyhrát les a ne v to kempu, protože vás nepřítel rozstřílí, že jo? Pokud aspoň má pár inteligentních hráčů, který ho dokážou nasvítit a ty pozice prostě nad těma kempama bez toho, aniž byste měli nějaký pořádný kus mapy, jsou naprosto, naprosto výhodnější než váš pokus kempovat. Tak jo, tak to bylo asi všechno k Murovance, nepodceňujte ten střed, dá se tady z něj hodně udělat, tady z té vesničky, hlavně ten kostel je takový středobod všeho dění, hlavně, že se od něj dá střílet tady do té střední části, jsou tady křoví, které se dají využívat, nezapomínejte tady na ten střední ridgeline, který je na začátku důležitý, k nějakému nastřílení nepřátel, který se přesouvají do toho lesa, ani tak nutně nemusí váš tým nastřílet, ale hlavně je i na spotu, takže víte, do čeho potom jdete. Tak, to by bylo k Murovance asi všechno, příště se podíváme na nějakou další mapu, takže díky a ahoj.